Čau, vítejte u dalšího dílu z Ghostmastera a nás čekají mrtví přátelé. Jdeme na to. Mortals are such pathetic, amusing creatures that we of the dead rarely feel the need to involve ourselves in their poorly justified beliefs. Unless, of course, those beliefs pertain to our existence. Don Bartholomew, a criminal mortal of some self-importance, has been bad-mouthing the dead, claiming that there ain't no such thing as ghosts. We ask that you persuade him to change his mind. Tak jo. Máme tady zase pár duchů. Je tam mafiánský boss, nebo mafián nějaký s Thompsonem. Je tam další vodní elementál, jméno si samozřejmě nepamatuju. A je tam mrtvá reportérka, která si jako místo úkrytu vybrala rakev, což je taky takový nešikovný. Jde je většinou vysvobodit. Jo, a ještě klavírista. Většinou z nich jde vysvobodit konkrétním způsobem. Tu reportérku by mělo jít vysvobodit různými způsoby. Quiver, úkol bláznu, to určitě chcem. Čilané pozvání se nám bude taky hodit, takže to toho určitě ano. Weatherwitch. Úplně asi ne, já místo toho možná radši asi vezmu Bua. A je máme tady. Téma telekinézy, to se nám hodí. Buck je nepostradatelný všude. Lucky potřebuje. Raindancera. Taky. Elektrospazma, jo, ten bude dobrý. Jo, budu to mít teda s tím šílením pozvání trošku komplikovanější, ale myslím si, že bychom to mohli zvládnout. Tak jo, jdeme na to. Don Bartholomew believes there are no ghosts. Prove him wrong. Make him believe. Tak, já jsem se nepodíval na jednu velmi důležitou věc. Počkejte. Schopnosti, netěznost, kinéze, schopnosti... Yes! Takže Quiver je super, takže toho budeme potřebovat reálně dost. Takže tady nás zajímá tohle kasíno. Protože to nás ten týpek jako docela šídí. Takže my si tady to jenom připoutáme zatím. A příkazy, zaměř se na smrtelníka a je to teda Eddie Venus. To je on. Tak smlou mu dáme potom. Tady musíme počkat, až někdo začne hrát. Tak tu máme. Dalšího týpka, který je osvoboditelný jenom tím, že si někdo zahraje tu správnou melodii. A tady budou různě chodit lidi, ale tohle není ta melodie. Tu správnou melodii se totiž tady píská jeden jediný člověk. Jo. Taky měl asi možná dát. To je jedno. Musíme to přes kinézu. To by to mělo jít. Ne? A to byl možná Stonewall. Kdyby by to asi možná zničilo. A takže Bůh na to nebyl dobrý. Každý krup ubytí, na to ještě nemáme dost. Tam je to prostě náhodně. Vždycky se to potom podaří, tak to není úplně dobrý.
Nicméně, tady ještě nic, tady někdo měl tu kvěstu. Takže... Ty nás teda zajímá Juklaus. Zaměř se na smrtelníka... Dáme toho Juda. Schopnosti... Pouta... Kolbázni. Tady máme dalšího ducha. They call me Wavemaster. Wavemaster. Spirit of the ocean, undying of the... Každopádně ten je tady daný k tý pumpě. Takže na to potom potřebujeme ještě jednu schopnost, na to budeme potřebovat nějakou zlatou plazmu. Když se děláš tady, oni vždycky chodí na možná. Čemu dát úkol bláznu. Tak, teďko tady bude zběsile pobíhat. Příkazy a ty se zaměř teďko už asi zpátky na tohodle. Tak, jdeme sem a pojďte hrát. Výborně. Pojď, smula. Nechci chvění! That is fine around a day. Wait a turn! Výborně, pojď, pojď, pojď. Tak, pojď. Pojď, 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 potřebujeme, aby vyhrál. Ne, podle mě nevyšlo. Jaj. Tohle bude trošku složitější. Teďko musíme toho kuchaře nějak natáhnout nahoru. Toho kuchaře dostaneme nahoru. Jenže je teďka nebudu mít tak osvobodit, to je horší. Tady bychom potřebovali ideálně povodeň. Musíme to sem dát aspoň déšť. To teda původně asi nepůjde, ale zkusíme, jestli to nějak klapne. A tady potřebujeme tu povodeň. Takže aby to vypli. Vida! Takže fungoval déšť. Paráda. Paráda, paráda. To jsem měl kliku. To jsem měl vyloženě kliku. Jak je na tom ten krupiér? Ten tady stále čeká. Ten má stále smůlu. Už se nám hodí. Tak, schopnosti. Kroupy. Zkusíme to. Myslím, jestli kroupy budou fungovat. Můžeme zůstat zkusit strašlivý krupovití. Yes! Krupy! Krupy fungují. Jak to? I could possess one of them goons from outside this inn, I reckon. Thanks, Chief. Oh, and hold the front page. I feel a story coming on. Tak jo, takže tu už máme.
Paráda. To je další. Ten kuchař bude asi nejhorší. Protože to vypadá, ten má to smůlu pořádně. Yes! Ten má smůlu pořád. Pojď, pojď, pojď. Jen sázej. Ano. Co bez umíš ty? Vidíš mi smrti, teror, ledový dech, podivný zjevení. To se nám to nevím. Takže výborně to vypadá, že tohle vyhrajem. On právě tím, jak podvádí, tak prostě tady mu to nevyjde. Třikrát za sebou a tu chvíli, kdy konečně prohraje ten týpek, ten krupiér, tak... Na klesi je volný. Bomba. Takže to bysme měli. Krupiér je hotovej. Ještě nás čeká poslední ruch. Tam tady vaří, což je teda pro nás jako blbý, tedy počím toho blázní. Příkazy. Zaměř se na smrtelníka a potřebujeme teda toho šéf kuchaře. Který v kuchyni fakt nemá co dělat. Tak, teď je potřebujeme dostat nahoru. Výborně. Výborně. Šílený pozvání. Buď to neumí. Pokovený vděční opanování. Hey, that's it. The Dawn's least favorite tune. Jo, on se tam taká přišel ten kuchař a pískal si tu melodii. Hey, turns out you're one hell of a conductor. Got any... Takže máme všechny duchy, konečně. Náš cíl je to. Na záchodě, jako opravdu. Jako opravdu. Myslím si, že nebudou. Tak, byl to bohužel nestih. Ale mohli by to stihnout teď. Kam to zmizel? Semka. Tak, ten se nám prostě vyklonil. To nám ale nějak nevadí. Připoutáme tebe, připoutáme tebe. Tohle nemůžeme ještě. Paku. Tak, podíváme příkaz. Zaměř se na tohohle týka. Vydáme taky příkaz, co zaměříš na tohohle týpka. Ale ne tak. Příkazy, smrtelník, tenhle jeden, laky. Zaměř se na tohohle. Příkazy, zaměř se na tohohle smrtelníka. Tohle smažem. Raiden si samý. A vy ostatní mě vlastně moc nezajímáte. Kaš. Teď toho máme tady. Hmm.
máme ten déšť, ale on jde někam. Takže nahoře mu připravíme menší překlápko. Tady v úvodní hale taky. Aspoň něco. Hola, madam. Už ještě níž, tak se do těch dveří hodně. Připoutá, pojď. Připoutá, pojď. A my jsme se nemáme ještě. Nevadí. To následování. Nemůžem. Kineze. Prejde věří raduchy. Jediná to je, že je poměrně rychlý. Nahoru, okej. Okay. Podeš sem do velkého sálu. Ani tady ti to nepomůže. Máme tu nějakou elektřinu. Ne. Nemám. Škoda. No je venku, se úplně nemůžem, se může jenom bug. A bug by se s tím měl poradit. Nicméně zjevně neporadil. Dobře, počkáme na tebe nahoře. Kampa ještě jdeš. Já si myslím, že jdeš. Tak jo, a boss je mrtvý. Teda mrtvý, vyděšen. Že to byla loď, mimochodem, to je poprvé, co se mi povedlo takhle rychle osvobodit ty ruchy. Jako nejtěžší je ten klavírista, upřímně. Jako dostat tam toho kuchaře je docela problém. Tam u té rulety je jednoduché, tam prostě stačí smůla. Tady se potom dole, tady se hodí potom ideálně banzaj, tak prostě chvění zemětřesení to právě rozbije taky, takže tím to taky jde. Ale zjevně krupobytí je taky fajn. Rindenser je nutný, tam jsem teda čekal, že bude třeba pochodeň, aby to někdo viděl, ale stačilo teda zjevně déšť, takže preventivně to zapli. No a... Don Bartholomew has fled in terror. He will not deny our existence lightly in the future. Tady jsem zvědavý na skóre, moc to toho asi nebude, protože já jsem tu moc nestrašil, já jsem viděl si hlavně toho hlavního záporáka. Samozřejmě můžete vidět si klidně úplně všechny, jo, není to žádný. Tyjo, o půl minuty. Ok, no. Teď co, zkusíme to ještě jednou. Joj, a... Tu zlobilo tlačítko. Tak, a... Aha, tak... No, možná to mělo být dřív a policejní stanice až potom, ale tak jako budeš. Tak jo, zkusíme. Mortals are... Tak, a my si... Vytrvič možná... Elektrospazma ne, tohle taky ne, Lucky... Tady už potřebovat nebudeme, určitě chceme... Bua Vendla, určitě Baka samozřejmě, určitě Quivera. Koho bych mohl ještě... Možná Klettrklo. Vy víte co, bych mohl dávat kohokoliv kamkoliv. A Vedrvič, tady jsou samý chodby, takže... To by neměl být problém. Jo, to bude dobrý. Don Bartholomew believes there are no ghosts. Prove him wrong.
Make him toho believe. Parajita. Takže rovnou si tady dáme strašení tohohle týka. Příkazy smrtelní. Příkazy smrtelní. Ne. Smrtelní. Mosky ne. Příkazy smrtelní. Příkazy smrtelní. Tak, tím máme tohle vyřízené. Podíváme se, kde tady je. Kaš. Že bychom mu přivítali, přichystali krásnou telekinezi. Schopnosti, teror. Já myslím, že už začíná. Teplo, schopnosti. Smůla ne, chvíli nám stačí. Tam padeš, sem jdeš. Jde procházet. A jdeš dolů. Sníh. Pouta. Tak, to můžeme dát pryč. Nám zmizel. Prčic. Pouta. Následování. Úplně se mu to nelíbilo, když má pojď zvednout. Následování. Jdeš nahoru. Započ. Nahoru, výborně. To se hodí. Jdeš ven, nevadí. Nevadí. Tak koukám, že Vendl to dala i tak, to je dobře. Chceš? Tak pojď. Výtečný. Jde zpátky, super. Popínavý rostliny. Teď nahoru. Tady to vede kam? Legie. Legie by byla parádní, akorát by to nesmělo minout. Připouta. Ještě Vendl. Haha! A má to za sebou. Tak. My jsme tady teoreticky mohli smazat všechny ty příkazy, ale já teda popravdě nerad používám právě proto, že je potom zapomínám mazat. On teda skočí do vody a jako než se něco stane, tak to trvá věky. Kaž, máme tady v nějaký hale nějak hodně lidí najednou. Že jsme ještě někoho vystrašili. Na tebe. Tady nikdo není. Don Bartholomew has fled in terror. We will not deny our existence lightly in the future. Tak jo, máme to na 3 dýně.
Krásný, jo, tam prostě vystrašit jednoho člověka je docela jako v pohodě. A přemýšlím, jestli by jsem udělal i tu policejní stanici, ještě je málo času. Nebo málo hodin, já bych možná dal ještě tu policejní stanici. Ať to tady máme tak jako nějak pořádně. Takže dáme si ještě bonusovou policejní stanici. A potřebujeme... Baka určitě ano. Já osobozovat duchy nebudu tentokrát, takže teď je mi to tak nějak jedno. Terror Eye, ten je na vraždu. Takže to můžeme dát teoreticky dolů. Arclight je na mrtvoli, to by se taky mohlo hodit. Rendenser asi potřebovat úplně nebudem. Abych místo toho vzal kletrklo. Stonewalla brát asi nebudu. Jo, zemětřesení nebudem potřebovat. Ale zkusíme to takhle, možná to bude zajímavý, to bude hodně zajímavý. Ale koukám, že statik, ne, kdo to má? On má opanování, tak to je úplně luxus. Empty Hell Street Precinct Station of all mortal presence. Jdeme na to. Tady máme partíku. Možná je na čase trošku. Takže legie. Víme teda, hejzlík si docela prospěch udělá, no. To ostatní nijak netankujou. Tak. Tam asi nikoho nezdávno. Teďka taky ne. Trošku škoda. Tady by si mi teďka hodila ta legie. Nicméně, je jich tady teďka hodně, takže toho se dá využít. Oni nemají rádi rostliny. Nějakýho důvodu. Vážně. Tady zrcadlo. Získáme poměrně brzy. Malý roj, krátké vystrašení, jako zatím to docela jde. Nabíráme plazmu, kterou reálně teďko docela potřebujeme. Schopnosti bouře jisker ještě nemůžeme. Bouře jisker už ano. Takže trošku je tady vypustíme. To se nám hodí. A teď tady to vidí, to je dobře. Ještě by to chtělo děsivý zjevení. Mně se toho úplně nebojí, ale to už vím čert. Tak, tady nám trošku zdrhají nějaký vězni, ale to je mi teďko v podstatě jedno, jo? Potřebujeme to udělat v co možná nejrychlejším čase. Takže, Baku, pojď sem. Tady potřebujeme získat opanování, stáhnout. Příkazy, hrozivý přízrak, ne, schopnosti opanování. Tak, hodíme to sem. Příkazy jen v přítomnosti smrtelníků. Tak, Blue Murder. Tady potřebujeme posedlost ideálně. Baku. Pojď sem. Připoutat. Sem. Jo,
Mělo by to krásně fungovat. Je to teda více podlažní, takže to není úplně ideální. Ah, Gigrantia Day. Oi, Zhoma! Shinma Faraway North! Dobře, dáme sem ještě Vendla. Já si musím teoreticky možná i bludičku. No, nemáš náhodou používat jenom při tomhle ty smrtelníky. Ale jako jo, vatra dobrá. Takže to bysme měli tady. Bouře jisker, no zkušenosti. Mozek. Mozek by se nám mohl hodit. Potnosti, ale připoutáme ho sem zatím. A dáme mu... Opanování, šupej! Pojď, pojď, pojď! Yes. Yes! Takže máme tady opanovanýho, který tady prostě bude chodit. Bude tady chodit a bude tady zlobit. Takže ledový dotek, to se můžeme klidně dát. Lidská pochodeň. Jo, ten se nám tady někam šouknul, ale to nám nevadí. Okouzlení. To chce. Dune Marder. Mám tady ještě mráz. Ten to tady zmrzne celý. Připoutal bych se. To mi zní docela jako plán. Jeden už je pryč. My se budeme tak nějak jako postupně lákat. Hele, vatra. Krásně. Zatím nic, tady venku je teda zima jak v sírně. Mardra, mohu bych dát... Neviditelné bludiště. To je úžasná blbina. Strašení, hele, tady to krásně jede, hele. Kam možná necháme tady? Tady se taky budou docela zjevně hodně pohybovat. Děsivé zjevení. Tak, jen přítomnosti smrtelníků samozřejmě. Tady už to máš. Jen přítomnosti smrtelníků, příkazy, jen přítomnosti smrtelníků, škoda, že to nemají automaticky. Já jsem dal omylem pohled. Jen přítomnosti smrtelníků, tak máme to. Jak jsme tady na tom? Jo, vy jste tady podezřele v klidu. Třeba napravit. Podivné zjevení, paráda. Posedlost. A strašlivé zmotnění. Přesně to potřebujeme. Opanování, dobrý, to už máme. Tady nabíráme postupně, to je taky v pohodě. Hrozivý přízrak. No, za chvilku bude dostatek plazmy i pro statika. Síla květin. Venku se nám nějak nic neděje, to je špatný. Já bych ho možná dal tak vlastně. Dobře, jisker.
se jim taky úplně líbit nemuselo. Připouta. A dáme ti ještě příkaz, že se můžeš pohybovat. Dle uvážení. Jo, takže prostě choď si kde chceš. Vendlet. Choď si kde chceš. Příkazy, ty to asi úplně nemůžeš, ale zkusíme to. Já! Výborně. Takže i pavouček se nám tady může pohybovat, to je úplně krásný. On tady používá vatru, což se docela hodí. Takže přízrak. Lidská pochodeň. Perfekto. Tak, ty používáš výbuště. Rozvěj přízrak, bomba. Doufám, že to věděla, vypadá to, že ano. Já se zatím moc daleko nedostal, to je trošku špatný. Kdyby se hodil, aby se pohyboval. Tak, tady máme tady. This guy's as bent as my... Jo, jako není problém, musíš akorát použít tady posedlost. To je jako v pohodě. Tady máme opanování. Zkrat. Můžeme taky krásně použít. Hele, a co kdyby si teda použila tu posedlost? Tě nikdo nevidí. Hele, to je on, on sem fakt jde. Super. Takže mám ji osvobozenou. To je bomba. Skvělé. Takže máme Blue Murder, připoutáme ji zpátky, protože určitě chceme přinejmenším to bludiště, to je úplně výborná dovednost. Takže jsme na tom tady nahoře. A pavoučku, ty tady nic neděláš. Tady nic neděláš, to je špatný. Legie. Aspoň to je jeden. Dva. Vzalo je to taky. Baku. Víš co? Následování OK, ale pak půjdeš sem. Tohle uvážení, to není to jedno. Co ty? Ty ještě nejsi hotový, to se děje. To máme teďko dole. Tohle se nám tady trošku švihnul. Nevadí, ukaž se. Připoutat, připoutat, fláku, připoutat, fláku, znaš. Chudák. Ta teď dostala docela dardu, jako. Máme tady pověrčivost, to je dobrý. Tady máme toho opanovanýho. Výborně! Výborně! A Arclight se nám dostal ven. Přesně to potřebujeme. Jsme měli už to teoreticky zrušit. To je ten opanovaný.
se ty. On se tedy vyloženě škubnul. To není úplně dobrý. Já to vymyslím. Já se ho takhle nezbavím. Tady mám ještě jednoho. Ten je momentálně vábenej, dokonce dvojnásobně. Máme tady Vendla. A i tuhle. Malíroj. Asi jí, to nevím. No a ten je tady opravdu jako nějak seklej. Ale výborně. Takže ono to půjde. Kazy. Kazy ne. Poutat, on se mi blokne. Ostra, jiskry. Ale to je něco lepšího. Rozvíjí zjevení. Tak už by to mělo dostat. Tak pojď. Náledro je. Už by jí mohlo odrovnat. Výborně. Vypoutat. Já nevím, jak jinak. No, Magdra. To úplně nevyužijeme. Krát. Přední chování. Připoutat. Zase. To je teoreticky mohlo. Ne. Ježíš, on je tady ještě dole tenhle. Pryč, tak bouře jisker. Musíme nějaký nějak odevřít. Výborně, kde ten je? Hotovej, volný a tenhle se nám seknul. Do následování. Chtělo něco plošního. Ale to je. Pojď. Pojď.
se nemůžeš pohybovat dle svýho uvážení. Nope. Je škoda. Taky ne, samozřejmě. Jak to přinutit, aby to fungovalo. Ty rostliny, to je plošný aspoň, ale on se toho nebojí. Poutat, co by to bylo tady? Síla květin. Už nic jiného? Ne, to úplně ignoruje. Co poutat? Schopnosti, síla květin. Dobře, jen vyrosteny. Když to asi taky bude ignorovat. Tak lidi, tohle nevymyslím. Jde někam dopryč. Ale tohle typana se asi nezbavíme. Trika, ještě můžeme zkusit překlupovat tomuhle počítači. Rozhodej přízrak. Vidíš něco? Ne, on se postupně přestává bát. A, tohle viděl. Výborně. Jiskry, podivný zjevení. Ne? Jiskry? Dobře, takže asi bouře jisker. A ještě byste mohli... No, nemůžeme skutit zkrát. Jo, proč? Ale teď už se bojí. Tohle to mělo být rychlý. Teraz tam vidíte, že tahle hra opravdu není sranda. Teda je to sranda, ale není to úplně jednoduché. Ne, ten už je za. Že nejde pro naši skoro. Ale zkusíme si ještě jednou počkat na... to bouře jisker. A uvidíme. Jestli to nepomůže, tak teda ho tu končím misi. Nevím, jestli to zkusím ještě za kamerou, nebo jestli se na to vykašlu. Každopádně toho zemního elementála bych asi jako docela bral.
Možná místo statika. Asi jo. Pane, místo Terror Eye. Terror Eye úplně nepotřebujem. To furt zkouším, jestli náhodou jako něco nezahlídne, ale ono popravdě... Když se podíváme, tak on vlastně kouká sem, takže on vlastně jediný, co může vidět, je ten zkrat. Co je ještě zkrat? Zkrat běží, ale nic se neděje. Použij jisker, pojď. OK. Takže i tohle se může stát v této hře. Já to tady nechám. Jo, jenom abyste prostě věděli, co všechno se může stát. Takže my ukončíme misi, protože tohle jako opravdu ne. Já to ještě zkusím za kamerou a uvidíme se u dalšího dílu a to budou druhové drůbežárny. Takže pokud se video líbilo, určitě palec nahoru, pokud nemáte rytý odběr, určitě pište komentáře a někdy příště.